můj přestup do Slavie probíhal dobře a jsem šťastný, že jsem tady. Jsem šťastný, že podepsal smlouvu ze Slavii. Budu dělat všechno pro to, abych se dostal do základní sestavy. Slavia teď je nejlepším klubem v české lize, takže jsem velmi šťastný. Budu dělat všechno pro to, aby pomohl týmu, aby radovali se fanoušky. S Libercem tady vždycky se těžko hrálo, protože fanoušky Slavie vždycky podporovali Slaviu a jim to dávalo sílu, takže tady vždycky je hezká atmosféra a já už těším se, aby co nejrychleji fanoušky se dostali do stadionu.